vítám vás při sledování Majáku. Dnešní vydání věnujeme příslušníkům pohraniční stráže. Někteří museli položit své životy, aby splnili úkol. Dnešní situace, mezinárodně politická situace, je znovu napjatá. Příslušníci pohraniční stráže však stojí dále na svých místech, aby splnili a naplnili odkaz všech, kteří se do našeho povědomí vepsali slůvkem neprojdou. Ne každý pohraničník se během své služby střetne s narušitelem. Každý však musí být připraven splnit úkol k ochraně státní hranice. Novohradské hory, 5. září 1984 ráno. Hlídka pohraniční stráže prochází svěřeným úsekem. 8 hodin 45 minut. V prostoru zvaném Cetviny hlídka objevuje čerstvé stopy několika osob. Tady, hluboko v hraničním pásmu, rozhodně nemají co dělat a zřejmě se sem nedostali náhodou. Služební pes rychle určuje směr postupu narušitelů. Začíná pronásledování. Zelená brigadírka a psí hlavy na výložkách, ty samozřejmě z nováčka pohraničníka neudělají hned. Tím se stane až po absolvování náročné přípravy. Vlastně skutečným pohraničníkem se mladý muž stane až po své první samostatné hlídce v terénu. Odtud si však odnese spoustu nezbytných teoretických znalostí, bez kterých by se na státní hranici neobešel. Jsme právě v jedné z učeben, kde probíhá hodina pohraniční přípravy. Znaky a jejich označení. Píšte z tabule. Druhá učební otázka. Povinnosti při údržbě hraničních znaků. Osm hodin 50 minut. Stálá služba jednotky pohraniční stráže v Novohradských horách přijímá hlášení od hlídky v terénu. Zjištěn pohyb neznámých osob v hraničním pásmu. Dozorčí důstojník jednotky vysílá do terénu poplachovou hlídku s úkolem překrýt směr postupu narušitele ke státní hranici. Pohraniční hlídka, která stopu narušitele objevila, zatím pokračuje v jeho pronásledování. Pes je tady u pohraničníků nenahraditelným pomocníkem. Když se tak dívám po cvičišti, zjišťuji, že se toho oba, tedy pes i psovod, musí naučit opravdu hodně. A nemají to jednoduché. Někdy to trvá dost dlouho, než pes přijme nového pána a začne poslouchat. Nebývá to proces zrovna bezbolestný. Dobře vycvičený služební pes dokáže mnohé. Vypracovat stopu starou i více než 5 hodin, překonávat překážky, zadržet narušitele. Záleží však na psovodovi, zda jeho schopností dokáže využít. Hodin 10 minut. Poplachová hlídka dosahuje určeného úseku. Stopa stále směřuje ke státní hranici. Pes zrychluje, neznámí už nemohou být daleko. Uběhlo 25 minut a oba pohraničníci se ani na okamžik nezastavili. Překážková dráha pohraniční stráže se poněkud liší od té, kterou většina mužů zná z dob své vojenské základní služby. Na poprvé dokáže překonat opravdu jen aktivní sportovec a není žádným tajemstvím, že 90% nováčků je zpočátku neúspěšných. Ovšem, po 3měsíčním pilném tréninku většina z nich už zaběhne na výtečnou. Součástí tělesné přípravy pohraničníků je také přespolní běh na 3 kilometry. Normy jsou tvrdé, ale jinak to nejde. Fyzická zdatnost je naprosto nezbytným předpokladem úspěšného splnění úkolů při ochraně státní hranice.
9 hodin 23 minut. Pohraniční hlídka dostihla skupinu narušitelů. Tři cizí státní příslušníci se později při výslechu na útvaru pohraniční stráže doznali, že měli v úmyslu ilegálně překročit hranice z Československa do Rakouska. K tomuto účelu byli vybaveni turistickou mapou a kompasem. Dalo by se říci všední, nijak výjimečný případ z běžné praxe ochránců našich hranic. Jistě. Přesto však názorně dokumentoval všestrannou připravenost pohraničníků k rychlému a účinnému zásahu. Jinak by nemohl skončit tak, jak skončil a jak končívají všechny podobné.